Zaplaťte u pokladny. Sheldon Cooper. Dobrý den, ctihodnosti. Doktor Sheldon Cooper vystupuje pro se. To znamená, že se zastupuji sám. Já vím, co to znamená. Chodil jsem naprava. A skončil jste u dopravních přestupků. V každém případě, pokud soud svolí, rád bych začal úvodním proslovem. Soud vám radí udělat to rychle, protože soud měl k snídaní vošajslich burrito a teď si vzal něco proti průjmu. Dobrá, tedy rychlý úvodní proslov. Stejně tak jako stolička na dojení, i můj případ stojí na třech nohách. Ukážu vám, že jsem byl nesprávně instruován, jak řídit ženou, jejíž nedostatek respektu ke společnosti hraničí se sociopatií. Tato mimořádná situace byla v souladu s právní doktrínou quod est necessarium est licitum, tedy co je důležité, je legální. Ale nejdříve nadnesu problém se šestým dodatkem. Nemohu konfrontovat svého žalobce, nelidskou entitu, neboli kameru. Takže abych to shrnul, nesprávné instrukce, quod est necessarium est licitum, šestý dodatek. Má stolička je kompletní. Působivé. Děkuji. Viden, zaplaťte u pokladny. Co? Námitka, vy zcela ignorujete zákon. Ne, zákon poslouchám, já ignoruji vás. Vážně? Abyste věděl, já jsem špička ve své profesi, zatímco vy v té své předsedáte u dětského stolku. Doktore Coopere, než vás za pohrdání soudem pošlu do vězení, dávám šanci omluvit se za svou poslední poznámku. Já jsem vědec a za pravdu se rozhodně omlouvat nebudu. To je moje místo.